Tak nám začíná druhý den a my se na to dost těšíme, protože dneska jsme se rozhodli udělat si výlet po Kutné hoře. Kecám! Jedeme na Bezděz a hned potom na Máchovo jezero. Počkej, dej sem ty pohledy, já jim ukážu do videa. Já jdu tam. Co jsem ti říkal, že nechám doma? Tak jsem vám chtěl ukázat pohledy ze včerejšího konopiště. Jenomže my je máme doma, takže neuvidíte. Ale určitě uvidíte nějaký fotky na Instagramu. Mimochodem, teď přidáváme i fotku na Instagram Revivalu Klip života, pro který jsme Instagram vlastně založili přímo speciálně, abyste věděli, jak probíhá naše natáčení. My teď máme sice chvilkovou pauzu, ale i tak dáváme fotky a zase začneme točit, takže koukněte na to, link je v popisku. Každý den se musíme ve vlaku nějak zabavit. Ale cesta stála za to. Utopenec a pivo. To je hodně velká luxuska, takže super. Jak jsi říkala? Nelíbí se mi to jako. Nelíbí, to bude hodně rukopečka. Začnu běhat. Nemám žádnou výdrž. Nejšilnější byl ten kopec. Dobře, Štěpánku, ty už si říkal, jak řekni, kde je Kuba? Kubo, neplivej z věže. Hrad Bezděz za námi mizí a my se vydáváme Máchovou stezkou nebo Máchovou cestou přímo k Máchovu jezeru. Jsme sice úplně hotoví, ale těšíme se, až se opláchneme a už zase žeru. Zlato, ale zmrzli na kletu patří, teď já ji mám taky. Tak po 8-kilometrové cestě lesem, chvilku i asfaltkou, jsme konečně na náměstí Čtyřlístku, na náměstí v Doxech. A teď se snažíme najít cestu na Mácháč, takže jdeme hledat v mapách. Až na to, že jsme se museli převlíkat ve křoví a že tady nemáme ručníky. To Niky zapomněl. Tak ta dnešní dovolená, dnešní vejlet byl super a tím to vlastně končí. Takže jedeme domů a vy se mějte hezky a zítra sledujte další video.